už to z tebe lítá. Z toho 2 dny. Ale prosím, proč mu svítíš, nebo to natáčí? Pane Bože! Tak počkej. Dobře, tak já mám 15 minutový video, jako mám a už mám prkínku. Co? Mikinu neblej! Na Mikinu si neblej. Letos budu já ten, co točí videa. Ne, stroci, jo. Boba má 15 minutový pobyl hajzl a urval prkínko a ještě co udělal? Jo, ještě to bylo vanu. Z toho, pojď na to. Jsi za něj furt. Počkej.